Čau, tady Tomáš Gale a já vás vítám u dalšího videa. A dneska, v dnešním videu, tak si rozbalíme tady iPhone 8. Vůbec jsem neplánoval původně upgradeovat iPhone, kdo mě sleduje díl, tak asi ví, že jsem jak dlouho používal iPhone 6, mám ho už asi 3¾ roku zhruba, natáčel jsem na něj i na Gamekeeper.cz kanál herní předtím unboxing, ale teďkon se mi naskytla hodně dobrá příležitost upgradenout ten iPhone, tak jsem si řekl, že toho využiju, jelikož ten iPhone docela dost používám i na nahrávání třeba různých záběrů do vlogů, nebo případně i samozřejmě na nějaký focení a tak dále, a hlavně kvůli tomu právě foťáku, tak jsem si řekl, že do toho půjdu, že ten iPhone upgradenu. Takže to bude hlavní věc, kterou si určitě potom i porovnáme s tou původní šestkou, a je to zároveň i důvod, proč ten unboxing je na tomhle tom kanále a ne na Gamekeeper.cz, protože je to určitě věc, kterou budu víc používat právě na tomhle tom kanále. Původně jsem plánoval iPhone 6 mít ještě klidně rok, ale když se prostě objevila tahle příležitost si koupit tu osmičku, tak jsem si řekl, že půjdu do toho. Je to 64 GB, doufám, že mi 64 GB bude stačit. Sice je tam teda to 4K video, který zabírá fakt hodně, takže pokud budu chtít hodně točit video, tak asi tam nebudu moc mít nějak extra moc aplikací, protože to fakt sežere hodně místa. Ale na druhou stranu zase už to podporuje ten kodek H265, to znamená, že celkově ty videa zabírají míň místa a dokonce to vychází tak, že 4K video zabírá potom míň než Full HD video v mém iPhoneu teďkon, takže to je zase docela super, takže jsem na to zvědavý. Takže na co se v dnešním videu můžete těšit? Tak samozřejmě si iPhone rozbalíme, potom se na něj detailně podíváme a chtěl bych taky natočit nějaký test a porovnání s mým původním iPhonem 6 a taky nějaký prostě test celkově toho foťáku. S tím, že nevím, jestli se mi ta testovací část vejde do tohohle z toho videa, protože víme, jak to dopadlo s unboxingem iPhoneu 6, kde by to video trvalo asi 3/4 hodiny. Takže uvidím podle toho, jak to bude vycházet, tak možná budete mít potom druhou část ještě testovací. Uvidíme. V každém případě, myslím, že se můžeme dát do toho a já se na to fakt těším. Já to tady opatrně odlepím. Tak, od tohle momentu už to není nový iPhone, ale zánovní. Tak, dobře. Opatrně zvedneme víko. Tak. No, samozřejmě na nás tady čeká manuál designed in by Apple in California. OK, to máme klasický manuál prostě a tady už máme ten samotný iPhone. No ty kráso, wow. Samozřejmě designově vrchní strana vypadá velmi, velmi podobně jako u mojí původní šestky. Ten design v tomhle tom, kdo se v tom trošku víc nevyzná, tak by to ani nepoznal v tom rozdíl možná. Každopádně prvně manuál, teda když jsme ho nejdřív vyndali, i když samozřejmě ten iPhone mě zajímá víc, ale v manuálu by mělo klasicky být asi, jo, ono je to teďka udělaný, koukám, jinak je to takhle jako přihrádka, OK, a tady máme vlastně nálepky s jablíčkama Apple, OK. A pak tady máme x různých manuálů a je to udělané teda úplně jiným způsobem, než jsem zvyklý u třeba šestky nebo tak. A máme tady celkově i nějakýho víc průvodce takhle. No a samozřejmě nesmí tady chybět i tenhle ten nástroj, který vlastně otevřeme, slot na SIM kartu. OK, dá se to sice samozřejmě udělat i špendlíkem nebo něčím, což jsem taky už kolikrát praktikoval, ale tímhle tím nástrojem je to pohodlnější. Tak jo. No. A asi se můžeme podívat, nebo tam stranou, ještě tady ten čurbes, to bude asi nejlepší. Takže se podíváme na to, nadzvedneme si opatrně iPhone. A takhle už vypadá. Musím říct, že hned na první potěžkání, tak mi přijde o dost těžší než ta šestka, ale nevím, jestli mi to jenom tak přijde, ale myslím si, že to tak asi je, že je opravdu těžší o trošku váhově. Ale není to nějak strašně znatelně. Takhle vypadá ze zadní strany. Ta zadní strana iPhoneu je skleněná. Je to návrat po teďkon, co jsme měli u šestky a sedmičky, vlastně kovový záda, tak tady máme konečně skleněný. Zase zpátky, což samozřejmě má to svoje výhody, má to svoje nevýhody. Výhoda je určitě po designové stránce, mně osobně se to sklo opravdu líbí. Nevýhoda je samozřejmě ta, že je to náchylnější přece jenom k poškození, sklo přece jenom většinou asi, pokud vám třeba náhodou ten telefon spadne, což doufám, že se mi nestane, tak je asi náchylnější přece jenom k tomu, aby prasklo. Ale co se týká třeba zase poškrábání, tak mám takový pocit, že to sklo je oproti tomu kovu nebo přece jenom hliníkovým zádům dost odolnější proti poškrábání, pokud teda potom nebudete jezdit diamantem. Tak já myslím, že můžeme sundat opatrně ty folie. Tak. O, ale vypadá to fakt pěkně. Ta černá varianta se mi z nich líbí nejvíc. I třeba ta zlatá má dát něco do sebe, ale ta černá prostě, mě se vždycky nejvíc líbily iPhony černý, v černý barvě.
a tykrát jsem se z toho klepe ruka, úplně koukám. Ale každopádně takhle to vypadá. A je hrozně příjemný na dotyk to sklo prostě na té zadní části. Samozřejmě jeden z hlavních důvodů, proč má iPhone skleněný záda, tadyhle ta osmička, tak je proto, že už má konečně bezdrátový nabíjení. Čili když máme takovou tu indukční podložku na nabíjení, tak to na to stačí položit a nám se iPhone bude nabíjet. To znamená, že konečně využiju funkci bezdrátového nabíjení na tými Be Quiet skříni a budu to moct přesto nabíjet. Sice mám to trošku z ruky, ale můžu to takhle použít. Jo, vypadá fakt pěkně, ty kráso. To se mi fakt líbí. Podívejte se na to. Opravdu z té vrchní části tak vypadá klasicky jako ta šestka hodně podobně, ale přece je tam malinko rozdíl. Připadá mi jakoby, ale možná je to jenom proto, že jsem byl zvyklý mít na iPhoneu kryt předtím, tak mi připadá, že jestli není to trošičku širší, ale možná mi to jenom přijde, nebo to dělá právě ten tmavý okraj, nevím teďka přesně. Ale jinak tlačítka jsou dost podobný, ale samozřejmě na té zadní straně tak je vidět dost rozdíl, protože to máme tady teda skleněný takhle. Doufám, že tam nebudou moc vidět otisky prstů, ale vypadá to, že to není tak hrozný, nebo mám výjimečně čistý ruce možná. No a samozřejmě ten foťák, na který jsem strašně zvědavý. Máme tady taky blesk se 4 diodama, takže jsem zvědavý, jak to osvítí celkově. Nevím, jestli to takhle tam vidíte, ale jsou tam vidět prostě 4 diody. Vedle toho by měl být, předpokládám, mikrofon. Pak, co tady taky na tomhle iPhoneu máme, tak máme stereo reproduktory. Jeden reproduktor je v téhle části a druhý reproduktor je tady v té dolní části, s tím, že samozřejmě ve spodní části je ještě taky mikrofon. Takže máme stereo reproduktory, jsem zvědavý, jaký taky bude zvuky, když samozřejmě pořád jsou to reproduktory telefonu, takže nemůžeme od toho čekat něco, kdo ví co, ale oproti asi 6 přece tam nějaký posun asi bude. Já myslím, že asi se můžeme vrhnout přímo na slavnostní zapnutí. Samozřejmě, co je důležité taky zmínit, a mohlo by to dost lidem vadit, a já jsem na to docela zvědavý u sebe, jako moc to pocítím. Ale samozřejmě tenhle iPhone už nemá jack. Máme tady jenom ve spodní části takhle lighting a už tam nemáme vůbec jack. Nepřipojíme si tam tím pádem klasicky sluchátka, takže doufám, že to přežiju. ale je tam naštěstí jedna věc, co se týká dalšího balení, na který jsme se nepodívali, možná teda než ten iPhone zapneme, tak se ještě podíváme na ten zbytek, protože co se týká příslušenství, tak jestli jsem to pochopil správně, tak první samozřejmě ano, máme tady takhle sluchátka, což jsou klasický earpods, s tím, že tyhle jsou ale s lightingem, nejsou do jacku, jako byly vždycky, takhle to můžeme rozepnout. Ano, a jsou takhle do lightingu přímo, čili nezapojíme je do jacku, ale takhle přímo do lightingu. A potom, co tu máme, tak je samozřejmě jasně adaptér, klasicky nabíječka taky. A měl jsem pocit, víš, nevím, proč jsem ho tam měl. Jo, já jsem blbý. Ty vole, já takový. Ta, protože v obsahu balení je, že by tam měla být redukce na jack. A já takový, kde to doháje, teď jsem to otočil, ano. Tady, dobrý. Tak to jsem rád, protože to bylo že zavřený, takže jsem to neviděl. No nic. Každopádně ano, jen u toho i takhle redukce přímo na jack, což jsem rád, že je u toho přibalená aspoň. To znamená, já totiž normálně bych ten jack extrémně moc nepotřeboval, ale je pravda, že ještě nemám v autě Bluetooth rádio, to znamená, že to budu občas potřebovat do auta, i když to zase tak moc často poslední dobou už nepoužívám. A za druhý samozřejmě, jelikož mám mikrofon připínací Rode SmartLav, tak na tento hlavně budu potřebovat, abych si mohl k telefonu připojit mikrofon, takže na toto hlavně potřebuju. Co teda musím hned říct, tak jedný věc jediný, co se obávám, tak je to, když budu potřebovat poslouchat třeba hudbu na sluchátka a přitom nabíjet, nebo případně v autě pouštět hudbu z jacku a přitom nabíjet. Tohle jsou věci, které budou možná trošičku nevýhoda. Uvidím, jak prakticky bych zároveň tyhle dvě věci potom chtěl dělat. Samozřejmě je možnost třeba docela dobrá, což možná i udělám, že si do auta koupím magnetický držák na iPhone, který má zároveň to bezdrátové nabíjení. To znamená, že vlastně lighting budu mít volný a tam si můžu zapojit sluchátka, nebo případně si koupím ještě Bluetooth rádio, nebo to nakombinu a nebudu muset připojovat potom vůbec žádný kabel. Takže to by případně ještě taky šlo. To se uvidí, no, ale nějaká z těchto variant tak by se tam dala nějak udělat. Nejčastěji se obávám toho, když třeba přijdu potom domů a já nechci si pustit nějakou hudbu ještě chvíli v posteli, ale přitom třeba už mám celkem vybitou baterku, tak aby potom to nebylo tak, že si vlastně
budu chtít poslouchat hudbu a zároveň nabíjet a jak si to nepůjde, protože že jo, na to nebudu mít baterku a nebudu moc zároveň nabíjet, ale určitě se dělá jako redukce na to, že tam z toho třeba budete mít zároveň vyvedený lighting a zároveň jack, jo, ale to nemám tušení, kolik teda stojí, jestli se vůbec dělá originální. No ale to uvidím potom prakticky, určitě se o tom s váma podělím, jak moc mi to chybí ten jack nebo nechybí, takže uvidíme, jsem na to docela zvědavý. V každém případě ale myslím si, že ty výhody oproti tomu, že to nemá ten jack, tak jsou dost jako zásadní, ale kdybych prostě chtěl jakože nutně jack a opravdu bych si řekl, že kvůli tomu ne, iPhone novej si kupovat nebudu, protože nemá jack, tak bych asi zůstal u té čestky navždycky, takže prostě bohužel takhle tohle jde dopředu, ale fakt jak říkám, uvidíme, jestli mi to vůbec bude potom reálně chybět. Tak hele, zkusíme ho slavnostně zapnout teda. OK. Takže jdeme na to, možná bude potřeba nejdřív nabít, uvidíme, zkusíme ho zapnout jen tak. Oh. Zapíná se, takže slavnostní první zapnutí. Hello, ano, takže máme ho tady. Super. Já si samozřejmě to budu se ještě... No jo, já jsem úplně zapomněl, že tady vlastně důležitý, co je taky zmínit. Ano, nemáme tam SIM kartu, ale důležitý, co je zmínit, tak tady taky máme vlastně už... já jsem na to úplně zapomněl, ty kráso, ale nemáme tady už mechanický... home button, ale máme tady home button vlastně už jenom dotykový s tím, že ale nám to vlastně poskytne takovou zpětnou vazbu, něco jako když máte 3D touch. Cože? Pokud máte, jo, tohle jsem úplně zapomněl vlastně. Pokud máte iPhone nebo iPad se systémem iOS 11, položte ho poblíž a systém se vám automaticky přihlásí automaticky. Tak jo, to dám, tak počkat, schválně. Lol, jděte se na to. Ok, nastavím nové iPhone, ty vole, tak to ne, pokračovat. Easy. To je jako všechno, jo. What the f... Podržte nový iPhone u foto a... Co? What the f... To si ze mě děláte srandu. Ok, tak to jsem nečekal. To jsem nečekal. Čekaj na iPad, ok. Já to dám ještě tady, abyste to viděli. Ty krásno, tak to je lol. Ok. Takže teď si to tady jenom nastavím. Ok. Takže teďkon, co musím udělat, tak jelikož si to budu přes iTunes obnovovat, to znamená, že musím teďkon připojit původní iPhone k iTunes, zazálohovat si ho a potom si načít zálohu akorát tohle iPhoneu a měl bych tam mít všechno úplně přesně jako na šestce. Takže to teď udělám, no a potom se vrhneme na nějaký další ukázky toho. Jsem na to hodně zvědavej, ten iPhone se mi fakt po designové stránce hrozně líbí a já se hrozně těším na to, jak bude celkově kvalitní to video z toho. Navíc, jak jsem říkal, 4K 60fps, nebo i 4K třeba ve 30fpskách, takže to bude krásně kombinovat se záběrem se Sony Alpha A6300, co mám, a třeba v tomto momentě, kde používám takhle vlastně iPhone jako sekundární kameru, tak tam, když použiju tenhle iPhone, tak to bude o dost víc znát a hlavně budu mít oboje ve 4K, protože 6K samozřejmě nahrává ve Full HD. Sice může ve Full HD 60, ale to je mi celkem u tohohle k ničemu, protože kdyby jeden záběr byl v 60fpskách a jeden ve 24, tak by to bylo celkem k ničemu. Respektive by to akorát bylo nepříjemný sledovat. Jinak dál takový podrobnosti, detaily, co jsem neřekl, tak výkonnostně je to opravdu slušně výkonný, má to ten chip Apple A11, zároveň má ten iPhone, pokud se nepletu, i větší ramku a všechno, takže prostě co se týká plnosti systému a tak dále, tak by to mělo být hodně lepší. Podporuje zároveň osmička už Apple Augmented Reality, což znamená, že vlastně můžeme přímo do prostoru přenést nějaký virtuální objekt nebo cokoliv. Dá se to používat třeba na měření prostoru, nebo já nevím, třeba od IKEA je aplikace, že si můžete v reálném čase takhle navrhovat přímo, kam umístíte jaký nábytek a tak dále. Má to spoustu využití, samozřejmě na hry taky, takže to jsou všechny tyhle ty funkce, které taky určitě vyzkoušíme a všechno. Já jsem na to taky zvědavý, ale jak říkám, nejvíc jsem prostě zvědavý na foťák a je to taky hlavní důvod, proč jsem upgradeoval tenhle iPhone. Bohužel, pokud se nepletu, tak ta osmička není kompatibilní s těma obalama k šestce. Ještě jsem to jako neskoušel, nevím, jestli třeba u nějakého se nepovede, že by to šlo nějak použít. Samozřejmě máme tam jiný otvory z té spodní části, co se týká té šestky, protože ta šestka má ještě ten jack, ale jinak možná u některých případů by se to dalo tam dát. Nevím, jestli to je třeba do šířky a do výšky třeba nějaký jiný ty rozměry, ale můžu to u konkrétních případů vyzkoušet, ale pokud je to opravdu přímo na míru pouzdro, který je přesně s těma
výřezama takhle na jack třeba u toho, u té šestky, tak to určitě tam použít nepůjde. Což je škoda, protože já těch obalů na šestku mám poměrně hodně, ale tak to nevadí. Dobře, ale teď už já to jdu opravdu teda se synchronizovat si a přetáhnout a uvidíme. Posouváme se asi zhruba o 14 dní později, kdy už mám iPhone normálně ve stavu, kdy ho používám, mám tam přetažený všechny ty soubory z původní šestky a tím pádem už ho asi 14 dní teďkon používám normálně jako můj běžný telefon. Takže co musím říct jako první takový, dejme tomu poznatky z toho, i když bude potom ještě samostatný opravdu video, kde se víc porovnáme to i s tou šestkou, tak jsem s tím hodně spokojený, co se týká toho jacku, tak zatím mi asi nikdy nechybělo to, že bych potřeboval zároveň nabíjet a zároveň třeba poslouchat hudbu nebo připojit to na reproduktory nebo něco takového. To samý zatím ani v autě. Ale neříkám, že se nic takového nemůže ještě stát, ale co musím jako vychválit, tak zatím, co se týká výdrže baterie, tak mě to dost jako příjemně překvapilo, protože přece je to iPhone, který je obecně známý spíš tím, že jako zas až tak moc dobrou výdrž baterky nemá, ale dost mě to překvapilo v tom, že v podstatě na moje běžné používání, kdy šestka mi vydržela zhruba tak, že když jsem si šel lehnout večer do postele, tak tam bylo takových nevím, 10%, tak teď mám klidně 60. Takže to je fakt jako hodně velký rozdíl a to musím ještě jako poznamenat, že u té šestky jsem měl už měněnou baterii, takže dost dobrý. A progres je tam dost velký. Uvidíme samozřejmě, jak dlouho to vydrží takhle v tomhle stavu ta baterie. Je dost pravděpodobný, že postupem času se taky opotřebuje a potom nebude už takhle v tom stavu, jako je třeba nyní. Ale co je důležité zmínit, tak momentálně tenhle ten pohled, tak máte točený iPhonem osmičkou, je to konkrétně nastavený ve 4K 24 fps, ve kterém natáčí právě i ten foťák, takže jsem to schválně nastavil takhle taky, ale jinak samozřejmě to můžeme nahrát i ve 4K 60 fps, ale jelikož toho jsem nahrával ve 24 a ve 30 fps, tak jsem to nechtěl schválit tadyhle předělat kvůli poslednímu záběru do 60 fps. Ale samozřejmě v tom testu potom tak uvidíte i přímo ten záběr ve 4K 60 fps, nebo jste ho už samozřejmě viděli i v tom vlogu, pokud jste ho viděli. Ale řekl jsem si, že takhle na závěr tohohle z toho videa, tak se vám tady ozvu ještě právě z toho iPhoneu, abyste už rovnou v tomhletom videu viděli záběr z toho iPhoneu, jak to má kvalitní ten foťák. Ten foťák je hodně kvalitní, si myslím, samozřejmě, když je hodně špatný světlo, kdybych tady zhasnul studiový světla, tak to bude prostě třeba trochu zrnitý a tak dále, ale je tam pořád oproti šestce velký progres a teď si myslím, když to je fakt jako dobře nasvícený, tak je to hodně kvalitní, opravdu hodně a když by bylo trochu horší světlo, jako dejme tomu, kdybych šel točit prostě ven dejme tomu šeru, tak by tam asi trochu šum už byl, nebylo by to tak úplně super, ale pořád prostě musíme to brát tak, že to má malej čip a všechno, takže a když to i porovnáme s tou šestkou, tak si myslím, že progres tam je jako slušnej a když je světlo dobrý, tak je to super, když je světlo trochu horší, tak je to OK, ano. Asi prostě pochopitelný vůči velikosti čipu a tak dále. Dobře, nechci se to tady na závěr už moc okecávat. V každém případě se můžete těšit ještě na další videjko, kde budete mít přímo porovnání tedy iPhone 6 a iPhone 8, takže to se můžete těšit. Další věc, co bych rád poznamenal, tak dost se mě ptáte, co budu dělat s iPhone 6, jestli jako ho mám v plánu prodávat nebo jak, tak ano, asi ho budu prodávat. Kdyby fakt jako nechci tady nějak nutit nebo něco, ale protože jste se mě na to fakt ptali, tak kdyby někdo měl čerou náhodou zájem, tak se mi můžete klidně ozvat na e-mail. synecek11@gamekeeper.cz, ale když tak potom i sdílnu, jestli potom budu dělat nějaký inzerát nebo něco, tak vám to když taky sdílnu klidně, když bude mít někdo zájem. A nejdřív ale chci udělat ještě to porovnání s tou šestkou a osmičkou, abyste tam viděli ten rozdíl a ten progres. Zároveň tohleto video je asi poslední video na kanále Tomáš Gale v roce 2018. Není to úplně takový klasický video, který bych dělal jako silvestrovský, řekněme, ale co no, já jsem rád, že jsem hlavně tadyhle z toho doufám video stihl vydat do konce roku 2018, protože fakt teď bylo hodně videí na GameCube, prostě ze vánoční videa a tak dále, tak jsem rád, že vůbec nějak ten unboxing teď vyšel na tyhle poměry tohohle kanálu docela rozumně. A co ale můžu zmínit, tak na kanále GameCeepers.cz, na tom herním channelu, tak bude po dlouhý době IRL video, bude tam prostě takový kecací vlog, kde prostě budu hodnotit věci, co se staly v roce 2018, nějaký plány a prostě všechny možný třeba hry, co budu točit a všechno možný. Bude to takový pokec, kde pokud to vyjde, tak možná budu kombinovat záběr z foťáku Sony Alpha A6300 a právě z iPhone 8, takže tam možná uvidíte v akci opět zase kameru z iPhone 8, takže to uvidíme. Doufám, že to stihnu nějak rozumně natočit, protože známe to. No nic, uvidíme. Každopádně se s váma loučím, potom v tom testu tak si porovnáme prostě všechno možný. Samozřejmě výkon porovnáme, foťák porovnáme, přední i zadní, porovnáme třeba i blesk možná, to ještě uvidíme. Mám v plánu porovnat i mikrofon například, reproduktory, i když to se bude celkem špatně jako hodnotit, ale dejme tomu, uslyšíte tak nějak aspoň hlasitost jakoby různou, takže to můžeme zkusit a já spíš k tomu něco třeba řeknu, jak to jako slyším a takhle různě věci.
si porovnáme, takže uvidíme. Takže myslím si, že se máte na co těšit. Já se s vámi loučím, uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Děkuji vám moc za sledování videí v tomhle tom roce 2018 a doufám, že v roce 2019 to bude ještě vydatnější na videa i na tomhle tom channelu. Doufám, že se to bude ještě líp stíhat a že i díky tomuhle tomu iPhoneu třeba bude víc vlogů, protože prostě nebudu muset sebou pořád tahat foťák a pak si řeknu, jako natočil bych dneska vlog, ale když se mu nemám foťák, tak to nemá smysl jenom na iPhone, tak teď se to doufám už říkat nebudu a řeknu si OK, tak prostě teď mám chuť natočit vlog, tak ho prostě natočím takhle z iPhoneu a myslím si, že by to mohlo být v pohodě. Takže uvidíme. Takže děkuji moc vám všem za podporu tohle channelu. Určitě můžete checkovat můj Instagram, můj osobní Instagram, který máte v popisku videa. Zbývá mi tam už pouhých asi necelých 50 followerů do 5000 followerů, takže byste tam mohli hodit follow, kdo ještě nemáte follow a třeba přesáhneme do konce roku 5000 followerů na mém Instagramu, to by bylo super. Děkuji moc všem. A zároveň děkuji moc všem, i kdo sledujete tenhle ten channel, kdo máte trpělivost s tím, že prostě tady videa zatím nevycházejí tak často, protože prostě prioritně točím videa na ten herní channel zatím a tak dále, no. Takže děkuji moc všem za podporu tady, máte se určitě těšit v dalším roce na x videí, co se týká třeba, já to tady nechci zrovna v rámci unboxingu nějak moc dlouho okecávat, ale jenom takovej náznak, protože asi jiný video se do konce roku prostě tadyhle nestihne. Mám natočenou a rozdělanou jednu sketch, která by mohla být někdy zhruba v dubnu, ale nechci to úplně slibovat, ale jestli to nevíde teď v dubnu, tak už nevím, nebo v květnu. Potom druhý video, co je, tak je rozbalování, co mám od vás, co jste mi poslali, za první jeden z vás mi poslal balíček z Vietnamu s jídlem, plus ještě snad tady jsem měl od vás různý obálky, tak to jsem taky četl na to video, takže taková řekněme pošta od diváků prostě, tak to mám taky natočený a chci to taky snad už velmi brzy vydat, protože už je to celkem dlouho, co jsem to točil, to bude zajímavý, protože přišly dopisy, o několik měsíců později jsem to video natočil a o několik měsíců to video vydám. Klasika. V každém případě, jestli taky hodně ptáte třeba na Ask, tak Ask doufám taky vyjde nějak potom rozumně, uvidíme, ale to je ještě ve hvězdách. A možná nějaký Q&A bych taky rád udělal. Uvidíme. Máte se určitě na co těšit, hele, už to nebudu dál protahovat. Loučím se s vámi. Díky za sledování tohoto videa. Pokud se vám to líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe nebo další mojí tvorbě, tak nezapomeňte dát odběr nebo subscribe na kanál Tomáš Gale. Můžete čekovat taky herní kanál, pokud náhodou tam ještě nemáte odběr. A uvidíme se zase příště. Já se s vámi loučím a čau. You can drive me.